Vítám vás tento krásný den na začátku vašeho studia homeopatické akademie. Venku svítí sluníčko, ale ne každý má to sluníčko uvnitř. A je to způsobené tím, že je tady spousta chronických nemocí. A ta incidence těch nemocí hrozně narůstá a ta chemicko-technologická medicína to neřeší. Prostě ty nemoci stále narůstají. Třeba dětský astma se za 10 let zdvojnásobilo z 5 na 10% všech dětí. A to je jenom jedna z těch diagnóz. To uvádím jen jako ilustraci pro to, co všichni víme na vlastní kůži a vidíme ve svém okolí, že prostě lidi jsou chronicky nemocní a když je venku takhle hezky, ale my máme nějaký trápení, nějaký bolesti, nějaký deprese a tak dále, artrózy a všechno možný, tak prostě to nemůžeme ocenit. Není nám tak hezky, jako je venku. A homeopatie je cesta, jak ty mraky zahnat zevnitř, jak je rozptýlit, aby nám bylo dobře. A to, i když je venku zataženo. O tom je homeopatie. Celostní homeopatie, která vlastně vylaďuje celek těla a mysli do takové polohy, která je harmonická, která vlastně odstraňuje nemoci tím, že je nahražuje zdravím. To je něco, co nás ve škole neučili, a co my se můžeme snadno naučit v průběhu těch 3 let, ale co můžeme začít používat už v prvním ročníku s tím, jak bude pokračovat naše poznání. Takže homeopatie, vlastně ta celostní homeopatie, kterou založil Samuel Hahnemann, německý lékař před 200 lety, je metoda k tomu celkovému vyladění těla a mysli. To je velmi důležité. A když tedy tady takhle sedíme a očekáváme, že se naučíme homeopatii, jako už se to naučilo 20 ročníků před vámi, protože homeopatická akademie funguje už 20 let, a už i předtím jsme pořádali kurzy jen pro lékaře a pak jsme to rozšířili pro nelékaře. A důvod je ten, že ten statut homeopatie v Evropě je teď takový, že většinu homeopatické léčby zajišťují právě vzdělaní nelékaři. A samozřejmě také lékaři, to je jasný, ale lékaři často narážejí na určité překážky, nebudu se pouštět do detailů, zatímco nelékaři působí dvěma směry. Jednak samozřejmě mohou mít profesionální praxi, a to má spousta našich absolventů, ale můžou taky léčit v rodině, svý přátelé, prostě když okolo sebe vidí to utrpení. A samozřejmě sebe. Protože kdo léčí ostatní, logicky léčí sebe, jak řekl kdysi Carl Gustav Jung. A je to fakt, že vždycky to začíná od nás, čili musíme léčit sebe. A tady je teda důležitý vědět, že ti nelékaři jsou velmi důležití. A na akademii se s nimi hodně setkáváme. Může to být i léčba v rodině a léčba, která vyvěrá ze srdce. Je to prostě léčba proto, že soucítím s těmi ostatními lidmi. Soucit je naprosto základní lidská vlastnost, o které se málo mluví. Ale je to možná to, co odlišuje lidi od zvířat a podobných tvorů. A o tom to bude, i když slovo soucit už tady pravděpodobně vůbec nepadne. Budeme se bavit o technických detailech té naší práce, jak to děláme, jak na to,
abychom babičce vyléčili proleženiny a abychom jí zlepšili játra a srdce, anebo svý sestře, abychom vyléčili ekzém, nebo svýmu dítěti, abychom odstranili ekzém nebo migrény. A o tom bude to naše další povídání. V Evropské unii používá homeopatii přes 100 milionů lidí, hlavně v těch tradičních demokratických zemích. V těch postkomunistických se homeopatie rozjíždí, i když u nás už je hodně rozvinutá. My jsme začínali s homeopatií už v roce 90, kdy jsme začali v nakladatelství Alternativa vydávat homeopatický specializovaný odborný knihy a taky jsme začali pořádat kurzy. A dneska máme tu literaturu odbornou v češtině velice rozsáhlou. Každý homeopat má k dispozici v podstatě to, co mají Holanděni nebo Italové nebo Španělé nebo homeopati jiných zemí, kde má homeopatie hluboký kořeny. U nás vlastně homeopatie začínala teprve v tom roce 90. Je zajímavé, že mezi dvěma válkami v té demokratické éře homeopatie tady moc nebyla. Praktikovali jenom němečtí lékaři, zpravidla židovští lékaři a mluvící německy. Čili česká literatura tu nebyla. A dneska teda jsme na tom v podstatě tak, že máme k dispozici všechno, co je zapotřebí a co mají naši kolegové v zahraničí. Ve světě je to velmi rozšířená metoda. Homeopatie je vlastně nejrozšířenější obor alternativní léčby. A například v Indii používá několik set milionů homeopatii. Lékaři tam studují specializaci homeopatický lékař a na to dostávají diplom lékařský. A jeden z takových význačných reprezentantů indické homeopatie k nám přijede v lednu, Farrokh Master, což je lékař z Bombaje. Bude u nás už po druhé. A velmi rozšířená je samozřejmě homeopatie ve všech těch tradičních zemích Evropy, jako je Německo, Francie, Anglie a tak dále. A hodně se uchytila v Jižní Americe, například v Brazílii, v těch velkých zemích, kde má taky velmi vysoký statut. Například v Mexiku mají univerzitu homeopatickou. A dneska, takže taky je důležité vědět, že homeopatie je skoro nikde s výjimkou té Indie. Tam hlavně byl důležitý v tomhle statutu homeopatie v Indii Gandhi, který byl velkým podporovatelem homeopatie a říkal, že je to nejlepší metoda léčby, jakou on zná. A v jiných zemích obvykle podporu těch vlád nemá, ale přesto se ohromně a mohutně rozvíjí a dělají velké množství lidí. Proč? To už jsme si řekli. Protože je to metoda, která dosáhne tam, kam ta chemicko-technologická vědecká metoda nedosáhne. Mezi ty osobnosti, které velmi podporovaly homeopatii a které jsou pro nás důležité, tak je třeba anglická královna Alžběta II. Zrovna nedávno jsem viděl v Daily Mailu její fotografii, jak řídí svůj terénní vůz. Ona oslavila 90. že jo, letos. A vlastně vykonává ty své státnické povinnosti úplně hravě a nemá s tím žádný problém. A zrovna také její maminka, která se dožila 102 let.
protože anglická královská rodina má trvalé po velmi dlouhou dobu homeopatickou léčbu. Například lékařem anglický královny je pan doktor Peter Fisher. Předtím to byla Marjorie Blackieová. Uvidíte tady knížku, kterou jsme vydali v češtině právě od ní. To byla dřívější osobní lékařka Alžběty II. No a třeba úplně nedávno jsme dali na stránky homeopatie.cz zprávu, že před týdnem, tuším, byla prohlášena za svatou Tereza z Kalkaty. A to je první homeopatka, která byla prohlášena za svatou. Protože ona skutečně studovala homeopatii u doktora Chanda v Kalkatě, vystudovala ji, praktikovala ji osobně jako homeopat nelékař a taky ji praktikovala v celé té své síti těch nemocnic pro chudé. A dokonce založila homeopatickou lékárnu v Kalkatě. A stojí taky za zmínku, že mnoho význačných osobností používalo homeopatii, například 6 papežů mělo homeopatický lékaře, nebo několik amerických prezidentů a podobně. Jo? Čili je to metoda, která měla a má dosud vysoký společenský statut. Mnoho známých biznismenů takového světového formátu používalo homeopatii a podobně. No a já bych se měl zmínit o tom, s kým se vlastně na té naší škole, kde budeme pronikat do tajemství tady této metody, setkáte. Tak já se třeba jmenuji Čehovský a vlastně jsem k homeopatii přišel tak, já jsem vystudoval humanitní univerzitu, že jo, a vlastně k léčení jsem se nějak nechystal do té doby, než jsem sám začal trpět chronickými nemocemi před těmi skoro 40 lety a kdy mi řekli, že to nevyléčitelný. A viděl jsem, že naše děti pořád chodili k doktorovi s nějakýma bronchitidama, vždycky dostali antibiotika a zase se to za 2 měsíce vrátilo a takhle se to pořád točilo dokola, takže to byla naprosto bezvýchodná situace. A v tomhle tom okamžiku jsem měl to štěstí, že jsem se dozvěděl o homeopatii a že jsem získal knížky a že jsem si je, neříkám prostudoval, ale prolistoval v té době a začal jsem praktikovat. A od té doby prostě najednou děti nechyběly ve škole, ty věci, o kterých mě řekli, že jsou nevyléčitelné, odešly a tak jsem viděl, že jsem narazil na něco, co je podstatná část evropské kultury, která byla násilně potlačená, za komunistů úplně zakázaná, ale i dneska vidíme tady tohle z toho ducha totalitního vykukovat z pozarohů okolo sebe. Nicméně homeopatie má pevný status i v České republice, je široce praktikovaná, je i široce oceňovaná veřejností. A protože homeopatická akademie tu působí už tak dlouho a má tak dobrý výsledky, tak samozřejmě i ten diplom, ten certifikát z té naší akademie v závěru studia už v veřejnosti něco znamená. Já jsem potom začal psát hodně články, napsal jsem i knížku, která je taky jednou z učebnic tohohle kurzu. Homeopatie je víc než léčba. A ta se dočkala několika vydání. No a důležitý je, že zdaleka nejsem sám, kdo vás bude učit tu metodu, ale ještě dneska nebo zítra se setkáte třeba s panem doktorem Pudilem, který je pediatrem
s praxí od roku 91 tuším, a taky s velkou zkušeností při léčbě dospělých samozřejmě. A on používá výhradně homeopatii, pokud je mi známo, ve své praxi. A s panem doktorem Rybou, který je primářem dětské nemocnice a hodně se zasloužilo překlady těch odborných knížek do češtiny. Některý z nich přeložil právě on. A taky má tu praxi od roku zhruba 91. Pak se tady uvidíte třeba s Marií Valáškovou, která má asi 15 nebo 16 let zkušeností s léčením homeopatickým. Napsala hodně článků třeba do Medunky o homeopatii a nejen tam. No a samozřejmě s panem inženýrem Matyášem, což je, ona je absolventka homeopatické akademie, stejně tak jako pan inženýr Matyáš, který taky má asi 16 let praxe a má velice rozsáhlou léčebnou praxi, takže s ním se a velký zkušenosti učitelský, protože on je původním povoláním učitel, takže to je takový to jádro těch českých lektorů, je jich ale víc. A najdete na stránkách homeopatickaakademie.cz. No a musím se zmínit i o těch zahraničních, s kterými se budete setkávat často, čtyřikrát ročně, tři víkendy a jednu letní školu, která trvá 6 dní. A tady tohleto schéma už funguje dlouhou dobu. Mezi těmi našimi zahraničními učiteli jsou známé osobnosti, mezinárodně známé osobnosti, většinou autoři důležitých knížek, široce používaných ve všech těch zemích, kde se homeopatie používá, jako je třeba Robin Murphy, jako je právě Farrokh Master, který přijede teď v lednu, jako je třeba Patricia Heterliová, s kterou mám teď zrovna jednání o tom, kdy přijede. No ale třeba na letní škole jsme tady měli Davida Mandyho, což je učitel anglických kolegí, kde se vyučuje homeopatie. A důležitý je taky vědět, že vlastně ti vzdělaní homeopaté třeba v Anglii absolvují ty kolidže, což jsou většinou taky 3letý studia a my máme podobnou strukturu jako právě na těch kolidžích a mnoho učitelů z anglických kolidží jezdí sem. A další důležitý učitel je Russell Malcolm, to je lékař z Edinburghu, který je už několik let děkanem fakulty homeopatie, což je instituce pro vzdělávání anglických lékařů v homeopatii, takže on je odpovědný za vzdělávání britských lékařů. Je to mezinárodně známá osobnost, hodně je zván na kongresy do Washingtonu a jinam. Napsal hezkou knížku, která se jmenuje Střevní nosody, taky se o tom budete učit, co to vlastně je. No a s ním se vidíme poměrně často, ten už tady byl asi 8krát nebo 10krát. Takže to jsem zmínil jenom některé, je jich mnohem víc a všechno jsou to teda osobnosti, které jsou mezinárodně uznávaný jako většinou jako také autoři knížek. No a ještě bychom si taky mohli říci, něco o náročnosti toho studia. Důležitý je, že i když tady možná mezi vámi jsou nějací zdravotničtí profesionálové nebo lékaři, tak my v podstatě v té homeopatii budeme začínat úplně od nuly, to znamená pro každýho a nevyžadujeme, aby
někdo znal anatomii nebo nějakou patologii a tak dále. To není předmětem toho studia tady, lépe řečeno do jisté míry ano, ale všechno bude vysvětleno od počátku. Druhá věc je, že i když ta hromada těch knížek vypadá trošičku děsivě, tohle se mám naučit, tak ve skutečnosti to tak není. My se budeme učit listovat v těch knížkách, pracovat s těmi knížkami a pracovat s těmi lidmi, které léčíme. Takže to je asi tak, jako právník taky nemusí znát nazpaměť veškeré zákony, které byly napsané, ale musí se naučit v nich orientovat a hledat. Že? A úplně stejně je to v homeopatii. Čili není to něco k biflování, ale je to něco ke kreativní činnosti. A samozřejmě má to určitý pravidla. Hahnemann řekl, že homeopatie je umění a věda. A je důležitý, že on to slovo umění položil na první místo. Jo? Protože tam je i taková ta intuitivní část té naší práce, jo? Do které budeme taky pronikat s tím, jak se budeme seznamovat s celou tou oblastí. A to je důležité vědět, že tady tohle to není něco, co máme mít nacpaný do hlavy a že to není o tom, že budeme celý večery trávit koukáním do nudných stránek. Tak to není. A rád bych, mimo toho máme samozřejmě software v češtině, který i to listování velmi, velmi usnadňuje. Ale není úplná povinnost pracovat s tím softwarem, jenom pro ty, kteří samozřejmě k tomu budou nějak přirozeně inklinovat, protože i ty knížky sami o sobě jsou spolehlivým základem pro úspěšnou léčbu. A důležitý taky je vědět, že homeopatie je víc než léčba. Že to pro mnohé z nás a i pro velmi mnohé posluchače a absolventy je taky zaprvé koníček, že to začne být brzy zábavný, jakmile do toho trošku pronikneme a jakmile si uvědomíme, že máme v ruce nástroj, který můžeme měnit životy lidí okolo sebe. K lepšímu. A i sami sobě, samozřejmě. A druhá věc je, že to může být i hluboká životní filozofie. Protože ta homeopatie nám vlastně ukáže těma jasnýma reakcema na ty homeopatické léky, tím uzdravováním, tou harmonizací, tím navázáním toho, znovu navázáním toho spojení s tou jemnou sférou člověka, která je tak hrozně důležitá pro nás, ale která je materialisty popíraná, že to vlastně, že se to stane jakoby za naším téměř základním pohledem na věci okolo. I na sebe sama. Najednou vidíme smysl věcí. A tohle já vám nechci nějak jako navrhovat, co máte cítit při těch věcech, nebo co máte objevovat. To je vždycky proces každého jedince, kterým si prochází, ale je to osvobozující proces. Takže v tomhle já vám taky přeji hodně úspěchu.